Dnes jste postoupili do semifinále playoff výhrou 6-3 nad Kopřivnicí. Jak je to pocit? Je to super pocit. Vlastně postup do semifinále byl náš cíl. Od Kopřivnice jsme si vezli obrovský náskok, pak jsme vyhráli na nájezdy. Bohužel nás myslím, že se to nepovedlo včera, ale to, co se nepovedlo včera, se povedlo perfektně dneska. No. První třetině jste vedli 2-0, na začátku druhé třetiny jste dostali klepec na 2-2. Co bylo to příčinou? To samé, co včera, no. My jsme vedli 2-0, už jsme se viděli někde, jak slavíme asi, a super jste se do zápasu, ale jsme měli co dělat, abychom to otočili. No. Tentokrát dneska se to povedlo, včera ne. Povedlo se vám to otočit dneska na 6-3. Bylo to tím, že jste zabrali a měli hodně přesilovek? Já si myslím, že to zlomilo v té naší pětiminutové oslabení, kdy jsme tam prostě lehali, podporovali se, tam jsme se plazili po čtyřech a tam se zlomilo a pokud jsme to měli ve vlastních rukou. No. Bylo to těžké udržet ve třetí třetině ten náskok, protože soupeři hrají hodně drsně, že tak řeknu. No, tak playoff patří, takže to nějaká ta drsná hra, to bych asi neřešil, ale my jsme využili pětiminutovou přesilovku na rozdíl od nich a nějaký extra tlak si myslím, že soupeř neměl, my jsme se to docela v klidu zkušeně pohlídali. Na 14 dní se hraje první semifinálový zápas. Máte teďka možnost pozvat fanklub, všechny příznivce florbalu právě sem do tělocvičny. Jo, ať přijdou, přijde trupr, sami fikneme a ukážeme divákům, jak se hraje hezký florbal. To vše.